Hezký den, vážení přátelé, vítejte v e-mailovém vzdělávacím programu Podnikatelská platforma pro 21. století. Díl 16. nese název Podnikání, jehož skutečným produktem je životní styl. Téměř každé podnikání, které má ve svém čele někoho schopného, kdo ví, co dělá, prosperuje. Generuje určitý zisk. Když podnikání generuje zisk, tak si díky tomuto zisku majitel firmy může zlepšit svůj životní styl, může někam vyrazit, může odměnit sebe nebo lidi, na kterých mu záleží, může si něco užít. Na druhou stranu, většina tradičních podnikatelů sice ve svém podnikání generuje zisk, je však otázkou, kolik času pro ně samotné jim zbývá a jak hodně klidu ve svém životě a podnikání mají. Dnes se podíváme na to, jak mít skvělý životní styl i v podnikání. Co je životní styl a co znamená pro vás? Životní styl může pro každého znamenat něco úplně jiného. Každý člověk nějaký určitý životní styl má a každý ten svůj podporuje jiným způsobem. Zamysleli jste se však někdy nad tím, jaký životní styl je přitažlivý pro vás osobně? Na rovině se pravděpodobně shodneme na tom, že mít dobrý životní styl znamená něco tak, jako mít dostatek času dělat věci, které pro nás jsou důležité, mít dostatek peněz, abychom si koupili to, co je pro nás skutečně důležité, mít přátelé, se kterými můžete společně užívat jak času, tak i peněz, rozhodovat se svobodně o svém životě a každodenním rozvrhu a mít dostatek životního klidu a pohody bez stresu. Když se jedná o váš vysněný životní styl, jste schopni blíže identifikovat a vyčíslit první dvě položky, tedy tolik času, kolik času a kolik peněz znamená dostatek pro vás? Zkuste si na to pro sebe sama odpovědět. Pro spokojenost a štěstí ve vašem životě bude potřeba vymyslet variantu, která se bude skládat ze všech výše uvedených položek. Do té doby, než si pro sebe sama rozklíčujete, není moc pravděpodobné, že svého vysněného životního stylu dosáhnete. Reálný problém jednoho skutečného milionáře. Znám jednoho podnikatele milionáře, který vybudoval úspěšné podnikání v tradičním světě. Podnikání. Firma na výrobu plastových oken. Je to milionář, vypadá jako milionář, chová se jako milionář. Má drahé auta, zaměstnává lidi, má úspěšnou firmu, kterou všichni znají. Nádherné sídlo firmy, krásný dům, jezdí na dovolenou na hory nebo k moři, když se mu zachce, ale přesto mu něco schází. Jestliže chcete znát to, co mu schází a jakým způsobem to třeba vyřešit, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.